Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 68. 75. 67. 13. 79. 36. 10. 31. 49. 39. 7. 41. 44. 64. 28. 60. 45. 30. 5. A číslo 2. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 4, 1, 1, 1 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.